No, a mladý kluk, co mi to vezlo, tak mi tu jednu smetanu vylil a tím pádem mi polil celý nákup, takže já jsem všechno musela omejvat a prostě osušovat a tak a čistit, takže jako hruza. Šabský salát. Díky za růži. Jako, kde máš Honzíka v práci? Marka, děkuju. Dobrou chuť, děkuju. Totílko je ze Šínu. Děkuju. Dobrou chuť, Adelko, děkuju. Co to jíš, šopský salát? Tam nemám rajčata, tam mám jenom balkánský sýr a papriku. Co máš na tom rameni? Baby. Nemáme. A kdybyste měli, tak se dozvíte. Děkuju. Děkuju. Ježiš, děkuju moc. Co blázníš, děkuju. Díky fakt moc. Mám se dobře. Děkuju. Máš follow. Co jste dneska dělali? Byli jsme nakoupit v Lidlu. Ahoj, Lindo. Jsi super ženská, děkuju. Děkuji. Hej, děkuju. Jím salát. Na dovolenou tady po Česku. Odkud máš ty sponky do vlasu? Lidl. Kráva seš, díky. Byla jsi v Německu? Ne.
To jsem nikdy v životě o Honzovi neřekla, že se s ním rozejdu. Co to tady melej za sračky, ty krávo jedna, ty vole. To jsem v životě neřekla. Co to kecáš? Já se s Honzou nerozejdu nikdy. Neříkala jsem nic takového. Já se s Honzou nikdy nerozejdu, tak tady nemelte kraviny, ty vole. Melete úplný sračky. Hodíte se k sobě, děkujeme. Za chvilku a vypre komentáře, možná. Neříkala jsem to. Dobré uchu, děkuju. Nerozejde se mnou. Děkuju moc. Díky za korčíka. Jo, děkuju. Pardon. Lidi, stream bude do 50. Ahoj, Mikajlo. Děkuju. Děkuju za korunku. Co dělá Honza? Je v práci. Honza mě nepodvádí, jste dementní. Já sklep nemám. Děkuju. Hej, děkuju za ty dárky, díky moc. Vydržte, já to s ním a budu vám odpovídat na otázky. Já to jenom rychle dojím. Děkuju. Jak se srovnat s rozchodem? Jak se srovnat s rozchodem? To je naprosto jednoduchý. Kup si velký kelímek zmrzliny. Pust si nějaký film, co máš ráda. A koukej se na film a je zmrzku. Děkuju moc. Co bych dělal po streamu? Asi si volat s Honzou, když bude chtít. Asi si volat s Honzou, no. Lucko, děkuju. Kdy bude miminko? Až se nám to povede. Jsou otázky, ty vole, fakt. Vaše starosti bych fakt chtěla mít. Bože můj. Vaše starosti na moji hlavu, fakt. Na zadku. No a rykoušek jel chtěl na zadku, abyste věděli. Dej mi to na kromku. No čo pak, ty si chceš hrát. Ty si chceš hrát, ty si chceš hrát, tady si chceš dohrát.
Ňuninko, ňuničko moje. Bacha, můj mobil. Hej, to děláš, to byl můj mobil, rikovné. Ne, nekoukala. Jo, snažím se minko, já ho netýrám, já se s ním hraju, vy dementi, ty vole. Proberte z té palici do píči. Kdybych ho týral, jak vypadá si úplně jinak, já se s ním normálně hraju s jeho hračkou, vy kokoti. A starejte se o sebe, je to můj pes a já se ho budu vychovávat, jak já chci. A v 50 vypínám stream, což je za 8 minut. Za 8 minut lidičky vypínám stream. Já ty komentáře fakt nemám nervy. Ticho, tady spí lidi, ty koune. Nemůžeš tady také štěkat, když tady spí lidi. Mám se dobře.